Mám se soustředit spíš na svoji kariéru, biznis, na vzdělávání se, anebo na holky a na vztahy? Co z toho je důležitější? Čemu bych měl věnovat prioritu? To bude tématem tohle videa, protože hodně kluků a chlapů, co sledují Lovců v deník, tak se na tohle ptají. Nazdar, sleduješ Lovců v deník, který ti přináší mimo jiné užitečné informace, rady a tipy, jak se stát v životě alfa chlapem, to znamená chlapem, který je sebevědomý, silný a žije zajímavý autentický život podle svých představ a podle svých preferencí, nikoli podle toho, co mu diktuje někdo jiný. Na co se soustředit v určitý oblasti života? Spíš na biznis, na vzdělávání se, anebo na holky? Setkávám se čím dál tím častěji s určitou skupinou kluků a chlapů, kteří jsou sebevědomí a chtějí na sebe makat, jsou ambiciozní a vybírají si ten přístup, že spíše se raději budou soustředit na svůj biznis, na podnikání, případně kariéru nebo vzdělávání se, studium, pokud jsou mladší, než na ženský a vztahy. Říkají, nebo mi píšou něco ve stylu, hele, v tomhle období života úplně kašlu na ženský, úplně jsem na ně zapomněl, vůbec mě nezajímají, makám na sobě, věnuju veškerý čas sobě, veškerou energii sobě, rozvíjím svůj biznis, rozvíjím své podnikání, rozvíjím svou kariéru, rozvíjím své vzdělání. Až dosáhnu úspěchu, třeba za několik měsíců nebo za několik let, tak budu top chlapem a ženský přijdou sami. V tomhle videu vysvětlím, proč si myslím, že tento přístup není úplně šťastný. Až se dokoukáš do konce tohoto videa, tak budeš znát všechny důvody a můj názor tady na tuhletu záležitost, jak alespoň já osobně bych si to zařídil ve svém životě, co si myslím, že je lepší strategií. Já tady těm klukům do určitý míry rozumím. Chápu, proč tady tenhle ten přístup mají v životě. Ona je to poměrně jednoduchá logika. Ono totiž, když investuješ do svého vzdělání, kariéry nebo třeba biznesu, tak tvoje investice jsou vlastně potenciálně mnohem méně volatilní, jsou zkrátka jistější, než když investuješ do vztahu. Proč to tak je? Ta matematika je poměrně jednoduchá. Když jdeš do posilovny, makáš na své fyzičce, tak dříve nebo později, pokud to teda neděláš úplně blbě, což doufám, že neděláš, tak se dostaví výsledky. Vidíš, jak ti rostou svaly. Když chodíš na vejšku, studuješ, no tak pokud do toho dáváš energii, poctivě studuješ, no tak výsledky se taky dostaví. Vidíš tam úspěchy. Když makáš na svém biznisu, rozhodně když makáš na kariéře, tak tam podle mě ta jistota je taky poměrně vysoká. Na biznisu tam je to samozřejmě trošku nejistější, záleží na tom, v jaký sféře se pohybuješ, ale pořád víceméně platí, že když do toho jdeš naplno, snažíš se, vytrváš, jsi k sobě tvrdý, jsi ambiciózní, máš vytrvalost, tak se výsledky dostaví. Na rozdíl od vztahu se ženami, tam ta investice, tam ta její návratnost je mnohem méně jistá. Celá ta situace je taková volatilnější, to znamená, že ta návratnost, ta hodnota, kterou získáš, je potenciálně vysoká, ale taky velmi nízká. Proč? Protože tam vlastně ty jako chlap tvoříš pouze 50% rovnice. Jasně. Druhá polovina rovnice je žena, která samozřejmě se někdy může chovat nepředvídatelně. Víme, že ženský jsou v této oblasti trochu jiný než chlapy, často mění své názory a plány, zejména pokud se nevzděláváš ohledně balení a vztahu, tak se může stát, že tě velmi překvapí. To znamená, některým chlapům, kteří jsou sice ambiciozní, jsou tvrdí sami k sobě a jsou sebevědomí a chtějí něčeho v životě dosáhnout, tak jim připadá, zejména pokud jsou třeba technicky více uvažující, že ta investice do žence vlastně nevyplatí, že to nemá cenu, že radši budou investovat do svého vzdělání a kariéry. Mimochodem, pokud se ti téma tohoto videa líbí, hoď tam palec nahoru jako vždycky, okomentuj ho, v tomhle případě určitě uvítám komentáře, pokud se mnou třeba nesouhlasíš, nějak bys mě třeba doplnil, nebo pokud samozřejmě souhlasíš, tak taky super. Mrskni to do komentářů, samozřejmě klikni na odebírat Lovců deník, pokud to ještě neděláš. Při pohledu do analytik vždycky vidím, že pořád většina publika, co sleduje tyto videa, tak pořád ještě nemá odebíráno tento kanál, takže klikni na odebírat, ať ti neuteče žádný další video ohledně chlapskýho seberozvoje. Podpoř tak moji životní misi. Mimochodem video, velmi důležitý video ohledně životní mise, nechávám tady na něj odkaz nahoře, podívej se na něj, je velmi důležitý.
To znamená, chci říct, že týhle sortě chlapů, týhle skupině chlapů v určitém smyslu rozumím. Chápu jejich logiku. V čem je problém? Několik oblastí. Za prvý, my chlapi potřebujeme ke svému životu, ke svému spokojenému životu, zdraví, jak psychickému, tak fyzickému, potřebujeme sex. Jo, možná je to biologický determinismus, možná mi někdo bude vyčítat, že nás pořád považují za nějaký opičáky, kteří jsou řízeni pouze svými pudy. Ale je to prostě tak. My jsme jiní než ženy, tedy v tomto ohledu. Ženský taky milují sex, taky se ho velmi užívají. Zejména díky schopnosti třeba mnohonásobného orgazmu, když to žena umí dobře, a když to ty umíš dobře jako milenec. Každopádně ženy v oblasti sexu jsou spíše cyklické. To znamená, užívají si sex, ale dokážou mít velmi dlouhá období bez sexu, kde prostě sex nezajímá. Z jakéhokoliv důvodu. Zrovna se potřebují třeba soustředit na své děti, potřebují se soustředit na své vzdělání, mají zrovna depresi a podobně. My chlapi jsme v oblasti sexuality statiční. My potřebujeme sex pravidelně a stabilně. Minimálně třeba jednou za týden, několikrát za týden, tady samozřejmě existují už individuální rozdíly. Pokud prožíváš dlouhá období bez sexu, tak se to podle mého názoru negativně promítne do tvého fyzického a psychického zdraví. Jasně, můžeš namítnout, co placený sex, jo, to je možná řešení. Já si troufám tvrdit, že placený sex nikdy nebude svou kvalitou dosahovat toho skutečného autentického sexu s holkou, kterou prostě zbalíš. Nemůžu zase být v tomhle smyslu úplně pravý hodnotitel, protože jsem placený sex v životě nikdy nezažil. Nikdy jsem se do tohohle nepustil. Každopádně placený sex není zdravý ani pro tvé sebevědomí. Pokud chlap ví, že jediná forma sexu, kterou může v životě získat, je placený sex, tak se to podle mě velmi neblaze odráží na jeho sebevědomí a celkový chlapský integritě. Za druhý, je tady problém, který se jmenuje holkytýda. Holkytýda je nezdravá emocionální, případně sexuální závislost na jedné ženě, kdy jednu ženu považuješ za nenahraditelnou vílu ve svém životě. Tohle není video o holkytýdě, pokud si chceš zjistit něco o této záležitosti, tak jdi na www.lovcudenik.cz a vyhledej si termín holkytýda. Překládám tak anglický výraz one-itis. Holkytýda je bezesporu nebezpečím číslo jedna pro každého moderního chlapa. Její neblahý vliv se dá srovnat, podle mého názoru, a to nepřeháním, s vážnou nemocí, jako je třeba rakovina. Proč? No, protože pokud trpíš emocionální a sexuální závislostí na jediné ženě, máš velmi silné přesvědčení, že bez této ženy tvůj život pozbývá smyslu a bez ní už nikdy nebudeš šťastný, tak pokud se vztah s touto ženou začne odvíjet negativně, třeba dramaticky, třeba se rozejdete, no, tak se to potom negativně odrazí ve všech oblastech tvýho života. Jakmile máš holkytýdu, tak se to negativně odrazí na tvý psychický a fyzický kondici, negativně se to odrazí v oblasti tvýho podnikání, tvýho vzdělávání se, oblasti sexuální všude. Chlapi, kteří trpí holkytýdou, jsou totálně v prdeli. Proto tomuto tématu věnuju velkou porci obsahu na Lovcově deníku. V článku holkytýda na www.lovcudeník.cz popisuju mimo jiné taky 7 kroků, jak se holkytýdy zbavit, případně jak jí předcházet. Jeden z těchto důležitých kroků je vyhni se dlouhým obdobím bez sexu a bez vztahu. Je to prostě o tom, že pokud se velmi dlouhodobě soustředíš pouze na svou kariéru, svůj biznis, své vzdělání a opomíjíš oblast sexuální a oblast vztahů, tak potom ti velmi výrazně hrozí to nebezpečí, že potkáš jednu výjimečnou ženu, která není jako ostatní, trademark, která je jednorožec, trademark, a okamžitě propadneš holkytýdě. To znamená prostě chlapi, kteří se velmi výrazně soustředí na svůj biznis, na své vzdělávání se, tak se vystavují potom tady tomuhle nebezpečí. Vídám to ve svém okolí poměrně často, úspěšní chlapi, milionáři, úspěšní studenti, chlapi vynikající v určitých oblastech života, ale trpící velmi silnou holkytýdou, velmi silnou emocionální závislostí na jedné ženě, která se velmi negativně odráží potom ve všech oblastech jejich života. Jaký je tedy podle mě ideální řešení? Soustřeď se na všechno. My chlapi jsme komplexní,
objekty úspěchu se musíme rozvíjet po mnoha stránkách. To znamená, ideální je, aspoň podle mýho názoru, a samozřejmě okomentuj tady tenhle ten názor, jestli se mnou souhlasíš, nesouhlasíš, hoď to do komentářů, zajímá mě to. Pokud vzneseš nějaký logický, správný argument, tak to velmi ocením, i pokud třeba se mnou nebudeš souhlasit. My se tady musíme rozvíjet ve všech oblastech, to znamená ideální je, pokud se ti podaří v tom životě zkombinovat jak práci na svém vzdělání, tak na své fyzičce, tak na své kariéře, biznisu, tak potom i na sexuální stránce a na oblasti vztahů. Pokud chceš více informací na téma toho, jak správně balit holky, tak se mrkni na mou knihu Lovců v trénink, prozradí ti velmi komplexní postup, jak dosahovat úspěchů při balení žen. Samozřejmě budeš na sobě muset zapracovat, není to žádný bullshit ve smyslu toho, že bych ti nabízel nějaký kouzelný feromony nebo nějakou debilní hypnózu. Teďka nedávno jsem viděl na YouTube zase nějaký další reklamy ohledně tady těchto píčovin. Opravdu lituju všechny kluky, kteří na tady tohleto skočí, ale to je trošku mimo téma tohle videa. Pokud máš pocit, že v současné době bys rád velmi intenzivně pracoval na, dejme tomu, své životní misi, na kariéře, na biznisu, na vzdělání a třeba na své fyzičce, tak potenciálně oceníš třeba možnost otevřených vztahů. To znamená to, že máš ve svém životě atraktivní ženy, buď jednu ženu, nebo raději třeba vícero žen, a máš jednoduše pravidelně sex. Máš s nimi ten i třeba romanticko-sexuální kontakt. Máš jednoduše ten femininní element v životě, který my chlapi potřebujeme. Chlapy a ženy jsou komplementární, vždycky se nám lépe daří, pokud jsme spolu v životě. To znamená, pokud seš tvrdý chlap, který na sebe maká, je ambiciozní, tak vždycky se budeš cítit lépe. Pokud nejsi nějaká bizarní výjimka z pravidla, tak vždycky se budeš cítit lépe, pokud budeš mít v životě nějaké ženy. S těmi ženami nutně nemusíš navazovat ultra seriózní nebo ultra vážné vztahy, jako že byste se okamžitě brali a podobně. Můžeš s nimi navazovat zmíněné otevřené vztahy. To, jak je správně navazovat a udržovat, ti prozradí můj kurz Lovců v trénink Měj otevřené vztahy. Podívej se na něj. Může ti to přinést právě užitek v tom ohledu, že se budeš vícero soustředit na svou kariéru, biznis, případně fyzičku, a s ženami budeš navazovat třeba jenom otevřené vztahy nižší úrovně, jako třeba kamarádka s benefity. Sexuální vztah, který může být také velmi příjemný a oběma zúčastněným nebo vícero zúčastněným přináší pozitiva. Všichni jsou spokojení, hurá, akorát tam nejsou ta velká očekávání ohledně svatby a podobně. Mimochodem, moje strategie a můj postup v rámci otevřených vztahů mimo jiné zahrnuje to, že ženám nikdy nelžeš. Vždycky seš autentický, nikdy nepodvádíš, je to skvělý pocit, já si to neskutečně užívám, být vždycky autentický, pravdomluvný chlap, na rozdíl od spousty ostatních beta chlapů i tradičních alfa chlapů. Existuje tady z tohle pravidla nějaká výjimka? Z pravidla soustředit se na všechny oblasti? Ano, jsou to extrémní případy, kdy velmi selháváš v jedné zásadní životní oblasti. Například pokud máš 100 kg nadváhu, nebo pokud máš dluh 1 milion korun a jsi totálně finančně v prdeli. Ano, tam v jistém ohledu je obhajitelná ta strategie, že na nějakou dobu zapomeneš na ženy, na několik měsíců, doufejme, že ne let, tedy pouze měsíců, a nejdříve vyřešíš svoji akutní situaci, svůj akutní problém, to znamená schodíš nějaká kila, vyřešíš finanční problémy a pak se budeš věnovat balení a sexu a vztahům se ženami. Pokud ovšem nejsi v této extrémní situaci, pokud nemáš tady tenhle ten extrémní problém, tak ti radím, rozvíjej se ve všech oblastech života zároveň. Jak v biznise, tak ve vzdělání, tak v kariéře, tak ve stazích a balení žen a tak dále. Ve všech těchto oblastech ti může pomoci Lovcův deník a Lovcův trénink. Podívej se na moje knihy a kurzy pod videem. Věřím, že ti přinesou mnoho užitku a důležitých informací. Podívej se taky na další videa. Nechávám tady odkaz na video ohledně 3 typů žen a jakou si vybrat pro vztah. A nechávám tady taky odkaz na video, jak být nereaktivní, úspěšný alfa v životě. Do příštího se lovu zdar a nazdar. Čau.